Ahoj, já jsem Adam a dnes si řekneme více o hliníkových lištách, neboli profilech. Hliníkové profily mají několik funkcí. Instalací LED pásku do profilu získáme designové svítidlo. Hliník zároveň odvádí teplo od LED diod a tím se pásek chladí. Difuzor profilu zase světlo krásně rozptýlí. Profily prodáváme standardně v délkách 1 a 2 metry. Na výběr je několik barevných variant profilů, jako je stříbrná, která je nejprodávanější, černá a pak bílá. Nedílnou součástí hliníkových profilů jsou difuzory. Difuzory jsou typicky čiré, matné a nebo dokonce černé. Matné difuzory existují s různým stupněm propustnosti světla, cca od 50 až do 80 %. Oproti tomu černý difuzor propustí jen okolo 10 až 20 % světla. Difuzory existují buď nacvakávací, anebo násobné. Profily dělíme dle instalace, a to na rohové, přisazené, vestavné a závěsné. Menší profily jsou vhodné spíše pro LED pásky s nižším výkonem a slouží spíše pro dekorativní účely. Pro vysoce výkonné pásky jsou vhodnější profily masivnější, které slouží například pro výrobu svítidel. Profil s větší šířkou umožňuje nalepit více řad LED pásků vedle sebe a dosáhnout tak lepšího rozprostření světla a větší výkon. Čím menší hustotu diod má LED pásek, tím by měl být vyšší profil, aby jednotlivé diody nebyly viditelné. Ke každému profilu se zvlášť dokupují koncovky. Můžete si vybrat plnou anebo s otvorem pro napájecí kabel. Uchycení profilu k podkladu je jednoduché, a to díky klipům, které se také kupují zvlášť. Profil lze také jednoduše přilepit naší obostrannou páskou. Profily lze snadno zkrátit ruční nebo pokosovou pilou. Pokud ji nemáte, rádi vám profily na míru zkrátíme. Profily balíme tak, aby vám přišly nepoškozeny. Pokud si nevíte s výběrem vhodného profilu rady, neváhejte nás kontaktovat. S výběrem vám rádi poradíme.